který je mimochodem docela nabitej na 0 korun. 0 jako seš ty. 0 pro wrestlingu. Jestli vyhraju nám, no. S hlavsou, nebo? Počkej. Tak chci to. Jelikož je hlavsa číslo 0 ve WCW Rumble, tak Ezeny bude číslo 1. Další oznámení pro Ezenyho je, že bude mít singles match s Newt Nova. Takže Sebastian Lord Ian of Sussex versus Eleven. Ten největší tag týmový zápas v historii WCW. Patriot? Tyvo, ten srač, to se skype. Patriot, co tady děláš? Já jsem tě čekal v kanclu. Mě to sem ti přines. Tvůj starý titul. Můžeš ho klidně nosit, bylo by to skvělý. Hele, pak si ho tady klidně vezmi. A řeknu ti jednu věc, Patriot, už je to strašný. Zklamal si mě. Na řezníkovi prohrát nad tím idiotem, ještě jsem ti tam přišel pomoct. My musíme dělat víc, aby jsme to obhájili. Je to náš titul. Takže my musíme toho dobytka příští týden na WCW Eldertop zničit. A dneska mám skvělý nápad. Dneska ty a ty blbečci uviděj, jak ho zdrtíme, rozbijeme ho do krve a potom ten zápas nebude, Patriote. To je jediná šance. Jo. Jdeš do toho? Jo, zatím skype? Jo. Víš, že už dneska. To dávno není jako můj problém? Cože? Je to jenom tvůj problém, ty s ním máš zápas. Když jsme byli domluvený úplně na jakším jiným, jak můj problém? Ty s ním máš zápas, můj problém už to není. Můj problém to byl na řezníkovi. Kde si ty měl zasáhnout a podržet ho pořádně. Že ti ten, nebudu říkat kdo, že ti vyklous a já napálil tebe, teď už je to jenom tvůj problém. Mohl být nejlepší main event, co kdy byl. Golda versus Prince Patriot. Ty jsi to posral, tak si to teď můžeš celý napravit. Hodně štěstí při zápase. Na tohle já už totiž dávno kašlu. Cože? A na over the top. Jak to myslíš? Se postarám o to, aby titul skončil v těch správných rukou. Jak tohle to myslíš? Patriote, kam jdeš? Vrak se, půjdeme zdrtit Skytna. Hey, this is KB, Violence, Karim Brigante. In September 21, I will be for the first time in my career in Praga, Czech Republic, wrestling for VCV Wrestling against Eric Slaughter. See, Eric, that day, September 21, for me, it will be the country 17 where I will wrestle, and the country 17 that, as a Roman, I will conquer. And I will tell you a history lesson, Eric. Do you know why 17 brings bad luck in Roman mythology, son? Because if you mix the Roman number of 17, the word who comes up is death. September 21, Karim Brigante versus Eric Slaughter. Roma o morte. Kámo, tak si odložil ten bejlej, prostě kámo, co? Čau, Skype! Skype! Čau! Čau! Ale jenom, jo. Ale přišli jsme ti popřát štěstí do zápasu s Koldou, jo. Ty asi víš, že máme zápas s Ianem a... S tím potřebně, jak jsme se něco. Jo. Ale my jsme těm přišli říct, že i přesto, že tě máme rádi a že ti přejeme hodně štěstí, tak oba dva jsme ve WCW Rumble. A to znamená, že po tom, co tady Christian a Šivon vyhrajou WCW Rumble, tak po tu vypůjdou. I když tě máme rádi, i když jsme kámoši, tak jsme připravení ti ten titul pak. Takže na over the top se rozehřeme důchodcema a mega show bude jako nástupový generace. Ty lepší. Ne, že bych chtěl, aby někdo šel po titul, jo, ale jestli někdo vyhraje, tak možná by to budete vy dva nebo jeden z vás. Samozřejmě. Ne. Ty dva dáte jak nic. Oni dva jsou sice
Je to Ian, je to Sebastian, ale... No je to Ian právě. Nemá bojový ducha jako vy, takže... Ale to tak nic. Budu vám držet palce. Jo. Kdyby něco, tak... Jasně, mě to bude taky. Jo, tak já... Jo, jestli je vidět, necháme bejt, ne? Jasně. Kam, když jsem roztočil ten bejt, prostě, já to fakt bude rád. Seen it in over the top 2024, New Nova against Azeni. Hey Azeni, I'll be pleased to wrestle you, but man, I need to win the match. I will kick your butt and show everyone who's the star of Spanish wrestling. Hey, see you soon. Je čas dělat změny. Dole jste mohli vidět ring. Ring VCV Original Wrestlingu, ve kterém už 21.9. budu zápasit o můj ukradený VCV titul. Bude to již moje třetí šance zápasy o titul a tudíž se už po třetí stanu VCV šampionem a konečně si splním můj sen být reprezentativním VCV šampionem. Titul mi na mělníku sebral RJ Kolda, který mě musel napadnout ze zad svou baseballovou pálkou. Tentokrát to bude rovnocenný zápas a RJ Kolda padne jako domeček z karet. Kupte si lístky a přijďte se podívat už v září na to, jak RJ Kolda dostane. Na co se mají si podívat? Na pad Minecrafta? Co oskajtne? Myslel jsi, že to necháme jenom tak? Myslel jsi to? Tohle bys chtěl, co? Chtěl bys to? To si položit, to si pro tebe, to je moc špinavý.
Stav! Pro co si přijdeš? Pro co? Nenecháme to jen tak, co? Stav! Stav! Dopadneš na to jako na milní. Vstavíj si. Zavřeme ty dobytku. Líbí se ti to? Co? Tyhle ten bastard zaplatí za všechno, co udělal. Vidíte to? Tohle dneska nikdy nedostaneš. Vidíte, jak dopadne? Každý takhle dopadne. Vidíš to? Tohle bude ještě dvakrát horší. Tohle bude ještě dvakrát horší na Alberto. A víte proč? Protože ten zápas nebude singles match o WCW Championship. Bude to last man standing match. A ty tam zaplatíš za všechno, co jsi prováděl. Za tvoje hříky, McDonaldy, Minecrafty. Za všechno, co nesnáším. A já odejdu z WCW Overtop jako WCW šampion!